Toto, co vidíte za mnou, nejsou obyčejné koleje, i když se mnohým z vás můžou zdát jako jakékoliv jiné koleje, které jste viděli někde na nějakém místě. Já se nacházím v Polsku, konkrétně v místě, které všichni znají pod jménem Oświęcim Birkenau. A zde přímo na těchto kolejích stály vozy, které přivážely evropské Židy na jejich smrt. A toto je velmi smutné místo. Je to místo, kde miliony lidí byly zavražděny, protože uvěřili lži o přesídlení. Bylo těm lidem řečeno, že budou přesídleni a ti nacisté, kteří připravovali jejich zkázu, velmi dobře věděli, co dělají. Víte, Satan je náš skutečný nepřítel a on je nepřítel Božího lidu, on je i nepřítel židovského národa. A my, kteří věříme v Bibli a v to, co nám Boží slovo říká, tak my víme, proč tento nepřítel nenávidí židovský národ. Takže zde vidíte na tomhle obrázku v podstatě, jak vypadal příjezd vlaků, které přijížděly na tuto rampu. Víte, zde přijelo zhruba 500 000 lidí. Samozřejmě, že v celém tom táboře zemřelo mnohem více lidí, ale konkrétně zde vystupovalo z vlaku 500 000 lidí, kteří v podstatě skoro 75% z nich šli na svoji jistou smrt v plynových komorách. A celá ta akce těch SS-manů v podstatě byla o podvodu. Ti lidé byli podvedeni, bylo jim řečeno, že bude nějaká dezinfekce a my všichni víme, co se těmhle lidem stalo. No a zde vy můžete vidět za mnou v takovýchhle vozech sem v podstatě přiváželi celé rodiny. Staré lidi, ženy s dětmi, malé děti, muže. A zde docházelo k selekci, kdy ti lidé vystupovali z takovýchhle velmi primitivních vagónů. Dokážete si představit, jaký to muselo být v létě, když bylo horko, nebo naopak v zimě, když byly mrazy. Muselo to být něco strašného. A víte, nepřítel, ďábel, on operuje i nyní v tomto světě, i dnes, a podvod je dokonce ještě větší, než byl během druhé světové války. Lidé byli podvedeni, bylo jim řečeno, že budou pouze někam přestěhováni a nakonec skončili v takovýchhle vozech směrem do plynových komor. My nikdy nemůžeme věřit propagandě, která se děje v tomto světě. Jediná jistota, kterou máme všichni, je v Božím slově. Jediná pravda je v Božím slově. Víte, lidstvo se nepoučilo. Lidstvo je pořád ovládané zlem. Lidstvo pořád naslouchá Satanovi a lidé jsou ovládaní různými zhoubnými ideologiemi a jsou ovládaní různými náboženskými duchy. A v tomto světě lidé pořád touží vyvražďovat jeden druhého. Ale zde na tomto místě, kde stojím, tak toto místo pořád má nechvalný a smutný rekord. Na tomto místě bylo systematicky vyvražděno největší množství lidí v historii lidstva. A je nám to všem připomínkou, že my máme nepřítele. Tím nepřítelem je ďábel. On nenávidí lidstvo, on nenávidí každého z vás, kdo sledujete toto slovo. A já bych chtěl, abyste vy dnes přemýšleli o svém životě, abyste se nenechali ovládat zlem, naopak, abyste dovolili Bohu, aby proměnil vaše srdce, vaši mysl. A my potřebujeme všichni společně i v tomto čase se modlit za Izrael, žehnat pokojem Jeruzalému, modlit se za to, aby skutečně Bůh mocně jednal v židovském národě. Takže já se vůbec neraduji, že jsem musel přijít na toto místo, ale chtěl jsem vždy vidět na vlastní oči historii tohoto místa a já doufám, že pro nás všechny toto místo je připomínkou toho, čeho jsou schopni lidé, kteří dovolí ďáblovi, aby ovládl jejich mysl. Tyto koleje končí zde na nástupišti, kde podle historiků vystoupilo z vozu 500 000 lidí, převážně evropských Židů,
kteří přijeli sem do Osvětimi, Birkenau, Auschwitz-Birkenau, a odtud většina těchto lidí šla na svoji smrt. A v takovýchhle vozech sem přiváželi většinu těchto lidí, kteří sem přišli. A vidíte sami, že to není žádná luxusní třída a dokážete si živě představit, jaké musely být podmínky v takovýchhle vozech. Je to celkem primitivní a já si osobně nedokážu představit v takovýmhle voze celé rodiny, ženy, děti, nemluvňata, staré lidi. Člověk, který naloží lidi do takových vozů, aby je poté brutálně usmrtil v plynových komorách, takový člověk je ovládaný satanem, je ovládaný démony. A to je přesně nacistická ideologie. Lidé, kteří byli ovládaní nacistickou ideologií, byli ovládaní satanem, byli ovládaní démony. A satan nenávidí židovský národ, protože Bůh vyvolil židovský národ, aby z něj vyšel spasitel, aby z něj vyšel mesiáš.